Takže pan Havrda, trenér Kolína, děláme rozhovor po zápase na přední kopaně, kde Kolín vyhrál 3-0. Poprosím o krátké hodnocení utkání, ve kterém padla první branka v první půli a potom dvě penalty ve druhé půli. Jak jsi to viděl, trenére? Tak samozřejmě my jsme se měli s tím, že jsme chtěli to utkání zvládnout za 3 body. Samozřejmě chtěli jsme sílu soupeře. Dneska jsme se hráli soubojové utkání, takže samozřejmě domácí jsou silní ve standardních situacích a dneska nám to následně předvedli. Ať je to otázka dlouhých autů a následně jakýkoliv standardek okolo vápna. My jsme dělali všechno pro to, aby jsme nějakým způsobem ty standardní situace eliminovali. Bohužel nevždy to bylo ideální. Po rozpačitém začátku si myslím, že jsme střelili krásný gól, díky kterému jsme se trošku uklidnili. Pak už si myslím, že ta kvalita převaha byla v naší režii. Do druhé půle jsme vstupovali s tím, že to utkání chceme co nejdříve rozhodnout. Asi sami jste viděli, že to z naší strany nebylo úplně optimální a ideální. Samozřejmě to utkání se asi lámalo tím, že my jsme neproměnili dvě obrovské šance a naopak domácí mohli střelit po několika závarů, kdy nás asi na 10 minut zamkli. Trefili břevno a z následní protivníku jsme vlastně díky domácímu foulu kopali pokutový kop. Ta branka si myslím, že asi rozhodla, pak už jsme hráli klidně a vyústěním byla vlastně další breaková situace, kterou jsme to utkání dobili do vítězného konce, následně střelení 3. gól. A myslím si, že v hledu průběhu jsme vyhráli zaslouženě, ale zase, jak říkám, sehráli jsme strašně těžké utkání, plný soubojů. A domácí převod se určitě zachrání, protože si myslím, že soupeř byl organizovaný a určitě zaslouží v této soutěži být. Děkujeme za kladný ohlas. Nicméně ještě se tam ke Kolínu, určitě jste spokojeni. Jaro se vám daří, jediná prohra v Živanicích, takže tam ještě bude atak možná druhé příčky. Tak samozřejmě, fotbal hrajeme proto, aby jsme z toho měli radost. Samozřejmě do každého utkání vstupujeme s tím, že ho chceme zvládnout za 3 body. Řekl se to sám, my jsme si vlastně nějakým způsobem řekli po mým příchodu, že uděláme všechno pro to, že je před náma 45 bodů. Samozřejmě ne, že to není ideální, protože jsem tady krátkou dobu, ale myslím si, že hráči pochopili a chápou, o co jde nejenom mě, ale našemu celému realizačnímu týmu. A před náma ještě, já nevím, 15 bodů a uděláme všechno pro to, aby jsme těch 15 bodů získali. Takže nechci vstupovat do toho, že jsme ty ambice neměli. Určitě ty ambice tady pořád jsou a věřím 15 bodů, takže 5 vítězství. Takže uvidíme, ale ctíme sílu soupeřů, pochopitelně. Držíme palce. Děkujeme. Díky moc. Mějte se hezky, krásně. Díky.